Ivy Pazderkové bude Gloria... Gaynor! Gaynor! Jdi do víta. Ježišmarja. At first I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I grew strong and I learned how to get along. And saw your back from outer space. I just walk in to find you there with that sad look up on your face. I should have changed the stupid luck. I should have changed the stupid luck. May I survive? I will survive. Go on our road. Walk out the door. Just turn around now. Cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die? I will survive, hey, hey. You took all the strength I had not to fall apart. Kept trying hard, mend the pieces of my broken heart. And I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head up high. And you see me, somebody new. I'm not that chained up little person, I'm still in love with you. And so you felt like dropping in and expect me to be free. But now I'm saving all my loving for someone who's loving me. Go on, I'll go. Walk out the door. Just turn around now, cause you're not welcome anymore. You'd be the one who tried to hurt me with goodbye. You think I crumble? Did you think I lay down and die? Oh no, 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 I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I got all my life to live. I got all my life to give. And I'll survive. I will survive. I will survive. Musím teda říct, že já jsem díky tomuhle, co jsi zvolila, strašně šel s textem té písničky, že jak jsi zpívala I will survive, jakože přežiješ, já jsem doufal, že se toho dodržíš. Pochrala jsem to, ale přežila jsem. Tak... No to je, hele, je to důležitý, je to opravdu důležitý. Teď by bylo blbý jako zemřít ve finále. Ne? No, tak asi poprosím porotu, aby nám řekla, co si o tom myslí, Jakube. Tak... To nám úplně vyrazilo dech, že ano. My jsme nečekali samozřejmě mistrovství světa v hokeji se blíží, nebo takže... Ano, ano, přátelé, přátelé. Trenér reprezentace se díval a ten výkon na bruslích byl fenomenální. Takový by za ten úvod jenom. Mě to napřed jsem si říkal, že to Jitka Zelenková přehnala se solárkem trošku. Ale potom, pardon, jak jsi nasadila a úplně to skvostě zaspívala, teda mám tady lektora na zpěv, který to zhodnotí víc, ale mně se to strašně líbilo. Bylo to skvěle zaspívané. Krásný vystoupení, bliskalo se to zlatem, což já miluju. Miluju luxus. A když je ve vystoupení luxus, já to hodnotím velmi kladně. A vůbec, pokud jde o celé tvoje účinkování v celé soutěži, byl jsem velmi překvapen, jak z takového čertidla, takový rošťandy se vyklubal takový krásný talent, který zvládnul mnoho nástrah. Byl zavěšen v prostoru, jezdí na bruslích, krásně zpívá, tančí. Myslím, že národ je potěšen. Děkuji. Výborně, Jitko. Co tady nepadlo, jako máš skvělou angličtinu.
A postavu. Postavu máš fenomenálně, to jsme se přesvědčili tady u Pinky, jako. No, ty no, ty, bá, až jsem si u Pink. Ivoško, ty jsi tady za celou tu dobu předvedla, že se fakt jako ničeho nebojíš. No. Ty jsi, Ivoško, ty jsi bohyňa. Já jsem trošku blbá. Právě ne. Jo, já jsem s tebe unešená a moc ti děkuji za to, že jsem se tak strašně krásně bavila celou dobu, co jsi tady byla. Děkuji. Děkuji. Janku. My jsme ve světě známí tím, že jsme bruslařská velmoc. A je to... Já jsem toho důkazem. Já už totiž bruslím čtvrtý den, takže já už trošku jakoby v tom jedu. Jo. Tak neujet někam. Počkejte, paní řidičko, vystupte si. Hele, bylo to úžasně zaspívaný. Jako tohle počertek, těžká písnička, zaspívala jste úplně skvěle. A když vezmu tady to, co jsme tady s tebou zažili během těch 10 dílů, tak já bych teda vypích tu Pink. Tu bych ještě někdy strašně rád viděl. A potom tu dvojroli, který se zhostila, prostě, že současně Zdena Studenková, Helena Vondráčková, to mě úplně vzalo. A to jsem vypích jenom ty 9 z těch 10. Bylo to super, děkujeme. Děkuji. Já jsem jenom teď, když Janek řekl dvakrát slovo, že by vypích Pink, sledoval s hrůzou našeho poroce Jakuba Koháka, jestli se toho opět chytí, ale naštěstí zůstal slušný. Aňo? Udržel to. Já jenom musím, nedá mi to neříct, jak je to neuvěřitelně roztomilý, že když tě vidí, jako člověk vidí, že nastupuje bohyně, disco bohyně, prostě úplně obrovská, silná žena, celá ve zlatým. A pak se to spojí s Ivou, která před tím vystoupení úplně tak mě, a pak se zase promění do té holčičky, která tady přešlapuje, tak to je vlastně obrovská jako proměna. Ale když zpíváš a když tam stojíš, tak jsi prostě obrovská a úžasná a talentovaná a zlatá a černá a blondětá. Bylo to krásný. Děkuju. Děkujeme moc. Vydrž broučku. Dobrý, já to dávám. Jo, dobrý. Výborně. Já každému finalistovi, nebo vlastně každému soutěžícímu předávám cenu za jeho úžasné účinkování v této soutěži. Tobě jsme také připravili cenu. Já mám asistentku. Připravím ti svoji asistentku. Zavolám svoji asistentku. Pardon. Volám svoji asistentku Denisku. Pojď, Denisko. Tak. Iva totiž... poznamenala životy nás všech, protože vystupovala často jako Pink bez třeba podprsenky nebo neměla jednou i kalhotky, ale Iva nám zničila naše životy, protože ona tomu říká gaťky a šprnda. Myslím, že nikdo z nás, kdo prošel touto soutěží, už tomu nikdy říkat jinak nebude, takže jsem ti zaregistroval firmu, je to Index Iva Fashion. Originál šprnda a gaťky. Iva Pazderková!